Když se zeptám sám sebe, kam kráčí Česko na konci roku 2018, tak to rozdělím na dvě strany. Na politickou a ekonomickou. Politicky opravdu nevím. Ale co se týče ekonomické otázky, tak jsme na tom velice dobře. Pořád pokračujeme nějak v tom pozitivním vývoji v rámci Evropské unie a jsem z toho velice spokojen. No, napadá mě několik směrů, ale já doufám, že nesměřuje na východ. Já doufám, že si zachováme svoji orientaci, ať už politickou nebo geopolitickou, a že jsme pořád součástí evropských struktur, že jsme pořád součástí NATO a že se shodujeme na těch hodnotových základech, na kterých jsme Česko zakládali v tom začátku 90. let. Česká republika, pokud jde o obranu, kráčí správným směrem. Kráčí k naplnění závazků, které učinila ve vztahu k Alianci. Intenzivně jedná o bezpečnostních doménách s Evropskou unií. Otázkou je, jak se nám podaří tento správný směr naplnit konkrétními akcemi. Ať už se bavíme o konkurenceschopnosti, o stavu společnosti, nakonec všichni skončí u toho vzdělání, které v dnešní době se ukazuje jako klíčové. Doufám, že se ta politická scéna nějak uklidní a hlavně, že lidi si mezi sebou začnou, a to se vracím zpátky k té politické stránce, začnou mezi sebou víc rozumět. Za hlavní výzvu příštího roku v oblasti vzdělávání považuji to, aby byly dodrženy sliby, které byly dány v navyšování investic do vzdělávacího systému a aby tahle vláda nepodlehla tlaku populistů na bourání společného vzdělávání, bourání inkluze, protože jestli v něčem bude mít školský vzdělávací systém významnou úlohu, tak to bude budování soudržnosti, koheze společnosti. Já věřím, že právě možnost setkávat se tady s řadou lidí z různých oblastí, ať už těch, kteří mají pravomoc činit politická rozhodnutí, lidí z legislativy, odborníků, že se shodneme na interpretaci hrozeb, které před obranou stojí, protože od nich se odvíjí veškerá opatření, která budeme činit, a stejně tak i jejich efektivita. Za obrovský přínos konference považuji to, když jsme seděli v tom jednom panelu se všemi dalšími váženými hosty, tak jsme vlastně říkali ty též věci a je vidět, že ten konsenzus mezi lidmi, kteří rozumí vzdělávací politice, je velký, tak pojďme ho zhmotnit do něčeho reálného. Vlastně je to otázka vzdělání. Když se podíváte na konkurenceschopnost, tak jsme se bavili o vzdělání. Když se bavíte na kvalitu života, bavili jsme se o vzdělání. Všechno se to vrací zpátky. Takže se snažme nějakým způsobem opravdu s tím vzděláním něco dělat, ale hlavně neříkejme, že jsme na chvostu, protože nejsme na chvostu. To vzdělání tady není tak špatný, ale musí se v každém případě zlepšit. Je tady hodně příkladů, Finsko, ostatní skandinávské země, tak si ty příklady berme a dělejme s tím vzděláním něco pozitivního. Děkuju.